Zdravím všechny lidi u nového videa z naší Command Mod série a bohužel tu dneska, stejně jako minule, budu bez Lalany, protože Lalana onemocněla, ale myslím si, že to zase tak nevadí, aspoň máme čas dokončit, dotáhnout tento krásný dům k dokonalosti. Takže já myslím si, že se na to můžeme rovnou vrhnout. No, každopádně přejdeme se teďka do toho normálního modu a budeme potřebovat trošku stounu. Trošku víc stounu. Taky trochu železa. Tak, to všechno bych měl mít, tady mám rozstříděné, ale nepamatuju si v jakých čestkách to je, ano, tady železo, to si dáme vypálit. Tak, a budeme potřebovat tyhle mříže. To se kraftí jak? Takhle? 3 weeks later. Ne, to jsem viděl. 2000 years later. Ne, ne. Takhle. Sláva. Tak jo, podíváme se, jestli tu máme nějaký stone. Prázdno. Co tady? Ne. A tady máme var stone. No, to se hodí. Ale pro jistotu vypálíme ještě ty dva staky třeba. A možná se vám to bude zdát jako šílená věc, co chci právě teď udělat. Ale ano, chci udělat to, že obestavím celý dům stounem. No, God, please, no! Protože to je cool. Protože chci mít maskovaný dům. To je cool, ne? A uprostřed propasti. To je originalita. Chápete? Aspoň trochu originálního kontentu tady v té epizodě bude. Tady v té sérii. Celá originální, protože je tak cringe, že to ještě nikdo nikdy takhle nevymyslel. Každopádně, bereme si teďka stone a opět stavíme ho ze všech stran stone. Pane bože, to je tak strašný. To bude tak strašný. Ano, diváci, těšte se. Tak, jdem tady nahoru, můžem... Au. Začít klidně střechou. Ale zevnitř to samozřejmě bude vypadat tak, jak to vypadalo předtím. To nebudu stavět vevnitř stounem, protože to bych to mohl mít v podstatě celý ze stounu. A to už by nedávala minulá epizoda totálně smysl. Tak, dal jsem teďka vypít všechen ten stone do všech pecí. A tady se nám už něco vypeklo, takže si to vezmu, tohle železo můžu vlastně taky. Ano, poprvé jsem si vzal železo. Díky za další achievement, jsem dostal tak už 20krát za tuhle celou sérii. A půjdeme tam nahoru, nebo budeme muset stavit vlastně ze strany. Jo, nějaký cobblestone mám, takže ho můžu použít jako normální bloky. Na to bych si tam dělal plošinu. To je úžasné, Bude tak moc úžasné, aha. Tohle nepůjde. Musíme to jinak trošku. Postavíme si tady ze zdola, tady, jak nejdřív to postavíme dole, no ježiš, tady nemá, že máme tady to. To nechce. Tak, no nejdřív si tady takhle postavíme. Tou věž. Jednoblokovou. Tak a všude dáme stone. Oh je, yeah, to dává smysl. Chápete, bude maskovaná a to je absolutně cool. Celý můj dům bude maskovaný. Ale ona vůbec nebude vědět, toho nenajde. O co že ne? Přejít na toto a asi jste možná uhodli, prosím dělat ty mříže, protože přece si nebudu tady zastavovat sklo. Ale nechci tam dávat dvě vrstvy skla, proto před to sklo dám mříže. A myslím si, že to takhle bude asi nejlepší. Tak, teďka dáme do toho okna ty mříže. A uvidíme, co z toho vznikne vůbec. Důležitý, jak to bude vypadat z pohledu zevnitř. Nevím, no je takový divný, že se takhle propojilo, ale otázka je fakt, jak to vypadá zevnitř. Když plháme se teda pro ten další stone. Tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 počítání se smukým.
6 a 3 čtvrtě staku, oh yeah. No, tak aby to mělo být kompletní a potom bude muset jumpnout dolů. Náš dům je teda teďka celý ze stounu. Okay, pojďme se teda podívat, jak to vypadá s těma mřížema zevnitř. No. Ale to vypadá úplně normálně, takže já si tak nechám. Proč ne? Je to vlastně jedno. Teďka další věc, další upgrade, který chci dělat na tomto domu, spočívá v tom, že si chci dát mrkev, ne, to není ono, že postavíme nahoře ještě jednu vrstvu z hlíny. What did you say? Jednu vrstvu z hlíny, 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 hlíny. Really, nigga? Na tom si postavíme farmu. Prostě musí mít něco v tomhle videu originální. Dům ze stounu, oh yeah. Dům se střechou, která je vlastně farma, oh yeah. Prostě jsem originální, oh yeah. Vylezem nahoru zase. Hej, co s tebou, jako? Nedívejte se. On to přežil! What the fuck? Jak? Jo, teď se dáme vrstvu hlíny. A tady na hra bychom měli dát dřevo asi, co? Jo, to bude nejlepší. Tak já myslím si, že nikdo tak originální nápad neměl, aby si na střeše stavěl svoji farmu. Jsem si možná měl vzít nějakou motiku a taky gebelíky, ale proto si dojdem. Tak. Já mám napovodu, dáme tady vodopád. Jop, vodopád ze střechy, na který je farma a pod tím je stone a v tom je dům. Yes, to je totálně úžasný. To mě, je, já dneska nějaký den, kdy prostě mi strčí nápady z hlavy. To je úžasný. No, kam se hrabe ta první farma, tohle je tak tisíckrát lepší. Oh je. Yeah. A co je to tady takhle s kopem? Jo, tady to celý zasadíme. Tak, ready. No. Náš další upgrade domu je tímto hotový. A já popravdě ještě přemýšlím, co bych to vylepšil, protože se mi zdá, jako, že by to bylo moc krátké video na samostatný díl, že tak to bude nějaké kratší, třeba 10-minutové, ale každopádně ještě chci něco upgradenu, něco? Já vím, co upgradenem. Nejdřív se uděláme, jak ten dům vlastně vypadá zvenčí, nebo z výšky. No, cool. Nechci spadnout? Tady. No tady to je cool. Tohle je prostě lol. To je tak špatný. Jo, tohle už se taky mohli propojit. Yes, tohle už jasný nápad. Já vím, vždycky, když budu chtít jet sem, tak pojedu lodí a uuuu, takhle sem skočím, jo, to je nápad. Je to krásný vodopád. Dokonce dva. Oje, takže se jdem. A víte co? A dohodli jste asi. Ten se skočil znovu. Jej. Ty tak cool. Tak. A jedna věc, co mě tu docela štve. A co je asi poslední věc, co dneska stihnem, to uvidíme. Je, že tu mám všude takhle ty torče rozesetý a opravdě je to hnus. Jo. Portál do Nedru ještě nemáme, i když by se mohli mít, kdybych se vydal hledat lávu a udělal to obsidianový portál a šel do Nedru a šel sbírat glowstone a pak to překraftil na ty nějaký ty svítící lampy, ale to všechno nebudem dělat. What the fuck? Vlastně postavíme lustr a bude to. Teďka až ten lustr postavíme, tak ty torče seberu, protože pod tím by tady byla tma, něco by se tady spawnovalo pořád. Ať je to, nebude to nic složitý, já vás varuju, jo. To nebude nic složitýho. Mě už jako znáte za ty 3 epizody, že prostě nestavím složitý věci.
zvlášť v sérii, která na to není zaměřená, to má být série o příkazech. Už má to být takový na full survival. Já tohle asi tak můj skill při stavění lustru, jo? Víc nechtějte prostě, jo? Tohle je lustr, jo? A smířte se s tím. Tak, zastaneme to tady všecko. Vidíme, kolik si to ten lustr dělá a tomto dosvětlí vlastně na to, čem jako já tady nebudu se nějak s tím patlat, jo. No, opravdě, není to nic extra, co tady jsem už měl. Není to nic extra, no, ale že mít glowstone, tak si to třeba nějak vylepšíme, takže zatím já tady dám i na zem, prostě doložím takhle torče. I na ty stěny. Protože radši ať to vypadá hůř, než aby se nám tady něco spawnovalo. Každopádně, já doufám, že si vám dnešní krátička epizoda bez Lalany líbila. Pokud ano, zanechte like nebo odběr a doufám, že se vám líbí i aspoň trochu ta moje originální, ty moje originální nápady. Každopádně uvidíme se zase příště a zapalte si, jo, počkej, musíme tady, když tady není Lalana, tak musíme. Zapalte si mrkev, oh je. Takže zatím, čus.